s dovolením? Na střechu. No, vy jste báječní, já vám děkuji mnohokrát. Nemáš za žádku, ale od té doby, co jsou vymyšlené peníze, se prý neděkuje. No. Takže prosím.
chtěl taky jménem rodiny poděkovat, že jste se přišli tady poklonit mojemu dědovi. Moc si to ocením a děkuju vám. Ještě vyjádřit lítost, že tu s námi nemůže být František Stránský mladší, který zemřel nedávno a který, kdyby se toho dožil, tak věřím, že by měl. Takže i jemu patří tato dnešní slovo. Že jste se zúčastnili tohoto drobného pietního aktu a ještě jednou vzdávám hold a poděkování těm pánům tam nahoru. A věřím, že se z toho nebe na nás usmívají a věřím, že mají radost. Ano. To bych taky doufám. Vysokomícké náměstí soutěží s Českými Budějovicemi, kdo je větší. Tam se srovnáte mnohem lépe než České Třebové, jo? Takže tam je místa spousta. A v muzeu vás čeká pan ředitel a určitě vám řekne o tom, jak Mojmír Stránský spolupracoval se Sodomkou. Takže karoserie Sodomka, Stránský, všechno na to tady v tom regionu krásně souvisí. Takže přeji vám tam krásné zážitky a budu se na vás těšit na letišti odpoledne, večer, v noci, nad ránem. Uvidíme. Mějte se hezky. Tak zatím nastaneme.